Také no, když jsem si pohlídal. Já to jenom takhle natáčím a zvolte, abych tě viděl. Ne, dobrý, já to tím mám, dobrý. Jo, já, ne, dobrý, to jenom to otáčí, já myslím, že máte foták jako svůj, ne, dobrý. No tak mám na mobilu, jako to fotím. Ne, já to na to natáčím, já jsem mám dělat na batatelský jutne. A ty máš ráda Mariu Čiráci, že? No je úplně to toho hodná, no ona vlastně, a to je to typ příčitný takový na věci. No a ono i vlastně pomáhala mámě vlastně, ještě tam má byla u porodu, od malička prostě se na ně starala, Hezký, noctivá. Jak je to s těma otázkama? Smíchám se, otázky jsou ne? Ale vy se to takhle zaují není. Já mám za to, že na výstavu... Zapirování uši asi. Uši to je. Uši se tady Myslím, že Německo tam má zakázaný nebo kde, nebo někde, že už to jsou národní... No, oni by vás na některé výstavu nemuseli pustit, že jo, ale... Já tady už na výstavě je lepší na zkrátky, než já se mám vůbec. Tak jo, my se pozveme a ty peníze pošleme teda na účet. No. Já si myslím, že tam nějaké problémy, nejsou to nějaké... No, to je na prostě pohodě. To úžasný budou máma prostě i táta, prostě to pěkně povahu a no. No v podstatě ty pejče, já nevím, že má manželka jedna na výstavě, ještě tě po druhý s ním. Vypadá druhá, že to už má. Česání, že tady to takový česání není ještě, jako jo, ale když pak je to třeba ten Erik, nebo prostě, když s ním jedeme, tak to pak už se učešené se připraví do toho kruhu, tak to taky chvilku zabere a tam na když jich vedeme třeba, nevím, 3-4 na tu výstavu, tak je to práce, no. Když se teď už blbě mluví a šištám, protože mě dávali zuby nový, že jo, ale ještě na něma, mám 10 nových zubů, tak jsem takový prostě ještě z toho.